utahuje do čtverky. A tahle trojka utahuje do čtverky, do brzda pravá, dva do levé pět. Do levé pět. Do pravé tři drž, teďka levá. Pět. Pravá tři drž, horizont plus levá. Do pravé tři dotazníkem. Brzda levá čtyři, do levé čtyři. Do levé čtyři, do brzda pravé čtyři, do levé šest dotoč. Padesát, brzda levá tři. Do pravé dva drž, horizont půl středem. A jdeš do pravé tři drž. A brzda horizont pravá zprava. Do horizont pravá dva. Do pravé tři drž, nekatuji, brzda levá čtyři, dlouhá utahuje. Tady tě to zahodilo. Levá pět, do pravé čtyři, nekatuji. Do brzda levá pět. Horizont půl, středem do levé čtyři. Brzda pravá pět. Horizont pravá čtyři. Do brzda levá tři, utahuje do čtverky. Tady to skáče. A jdeš do pravé tři s otazníkem. A jdeš do pravé tři drž. Brzda horizont, 10 pravá pět. Levá tři, drž, nekatuj. A je horizont zpravá. Do brzda horizont pravá čtyři. Brzda horizont pravá čtyři. A jdeš do levé tři, drž, dlouhé, utahuje do pětky, nekatuj. A jdeš pravá tři, do pravé šest do dvoč. Levá dva, brzda horizont pravá čtyři. Levá dva, do brzda horizont pravá čtyři. Brzda pravá dva. Do pravá dva, do levá pět. Ty pičo. 50, brzda pravá tři kat. Kat. Horizont levá tři drž. 50, levá dva drž, 50. Brzda, brzda, horizont pravá čtyři. Brzda, horizont pravá čtyři, 50. Brzda levá tři utahuje, dlouhá do pětky. Ty vole, to je očisté z tohohle stavu. Levá dva, do brzda horizont středem, do levá dva, do pravé ne, pět nekatuj. Levá dva, pravá pět nekatuj. Pravá tři, do levé dva drž. A jdeš do levé devět. A jdeš pravá tři drž. 50. Pravá tři dlouhá, do brzda levá čtyři, do brzda levá čtyři ještě jednou, do pravé čtyři, a jdeš do levé čtyři, levá tři drž, do pravé tři dlouhé drž. Ty piču, to je nějaký nesmysl, vole. Pravá tři, do retardéru jdeš. Ty vole, to je nějaký uklouzaný. Levá tři drž, pravá dva, drž. Pravá dva drž, do brzda levá tři utahuje. 50, brzda levá čtyři, do pravé pět. Do pravé pět, horizont půl zleva. Pravá dva na most. Pravá čtyři kope a klouče. Levá tři dlouhá, pravá tři drž, levá dva drž, brzda pravá tři a na most, skok. Au. 50, levá tři drž, horizont půl středem, pravá dva drž, 50, levá tři s otazníkem. Au. Pravá dva dlouhá drž. No prdele. Pravé dva drž. A bude levá tři s otazníkem. Horizont full.
šerem. 100. Píča. Mercedes. 100. Horizont full středem, pravá dva drž, 50 a bude brzda levá, 4 odpoč, dlouhá. A 100, tady máš jedinou šanci ho pojet, vole. Jo, pracuji na tom. Pravá dva drž 200. Jako kočka a myš. Levá jedna, drž 200. To neklapne, on je moc široký, vole. Brzda pravá 4 a to už tady je jedno stejně. Brzda levá 5 nekatuj a jdeš do pravé 7. Levá 5, dlouhá plus 50, horizont středem 50, brzda pravá 4. Ale to mě pust. On tě nepustí. Piče, teď furt stojí na brzdě. Jedem. A jdeš do pravé 4. A do pravé 5. A nepustí. Ne, se na něm, tak seš cílim. No, tak ale ještě by mě mohl trošku pustit, takže. No. Ty vole, ten skáče. A mě si dávej bacha na ty šutry, vole. 50. Brzda levá 4 na bordelu. 50, horizont pravá 2 drž. Brzda levá 3. Tak to nejsme tady, to je pravá 4. To brzda levá 4. A jdeš na most. Ty vole, fakt furt brzdí. Brzda to je... most. Ale proč to dělá? No protože jsi legenda, že? Ale teď on je taky legenda. Brzda levá 7. Pravá 3, drž nekatuj. 50, brzda pravá 3. Do pravé 5 nekatuj. Horizont levá 2, do pravé 3 drž. Drž ho, kurva, teď tady to jde držet.